Má teda tajemství záhady lákalo vás tajemnou už od dětství? Jsem slyšel, jsem bez zvuku. Slyšíte mě nebo ne? Jo, dobře. Život je tajemství samo o sobě, no bude i nás život neláká. Já myslím, že je patřičné, aby každý se ptal otázku, co se to vlastně kolem nás děje. Takže mé knihy směřují k zodpovídání těchto otázek. Zabýváte se také tarotem. Jak jste se k němu dostal? K němu jsem se dostal zajímavým způsobem. Nevím, jestli znáte nizozemského malíře Hieronyma Bosche. To je velmi zajímavý a hluboký malíř a já jsem se snažil chápat, co ty symboly těch jeho obrazů znamenají a hledal jsem nějaký slovník symbolů, který mě objasnil smysl toho či onoho detailu z jeho obrazu a našel jsem karty zvané tarot. Považujete tarotový systém za metodu sebepoznávání? Co nám mohou symboly tarotu v životě přinést? To se dá odpovědět snadno, ano a mnoho. Ale taky se dá o to povídat dlouze. Nevím, do jaké míry vy máte nějakou znalost tarotu. Máte s ním nějakou zkušenost? Nějakou mám, ale minimální. Jak na vás působí tarot? Nebo co je pro vás, čím je pro vás zajímavý? Pro mě je zajímavý právě těmi symboly. Že každý ten symbol znamená určitou věc. Pro mě ta menší část tarotu, které se říká Velká arkana neboli Velká tajemství, je takovou abecedou základních symbolů toho, co v životě prožíváme. Pro ty z vás, co neznáte tarot, to je systém obrázků, který nikdo neví přesně, k čemu sloužil, že nezachovali se z toho 15. století žádné návody, tak používat tarot, ale velmi pravděpodobně to bylo něco jako škola hrou. Tedy zábavnou formou se většinou tedy šlechtici, protože to byla drahá záležitost, stručně malované karty, se dovídali něco o svém životě a o tom, jak funguje svět. Takže zajisté je to pomůcka k poznávání. Dneska se většinou používá k předpovídání budoucnosti, ale myslím si, že se můžeme snadno shodnout na tom, že budoucnost není to, co bývala. A dneska předpovídat budoucnost je prakticky nemožné. Dlouhodobě se zabýváte také dílem holandského malíře Hieronyma Bosche. Proč právě on? No, já už jsem to naznačil v jedné odpovědi, protože to je velice hluboký malíř, který si klade stejné otázky jako většina z nás, zvídavých osob. To je, jak funguje tenhle svět. Funguje tak, jak se nám zdá na první pohled, anebo je za ním skryto něco jiného. Takže jak si pro mě osobně Boš mě pomáhá chápat mnoho věcí, které jinak bych v tomto velice překotném a zmateném světě bych těžko chápal. Vaše zájmy souvisejí s duchovnem. Věříte v Boha, posmrtný život? A co vy věříte v posmrtný život? Já věřím. Těžko říci, jestli posmrtný život existuje nebo ne. Rozhodně zmíněný Hieronymus Bosch se touhle myšlenkou taky zaobíral. A jako jeden z mála malířů namaloval to, čemu my říkáme tunel ke světlu. Tedy ten moment, který popisují lidé, kteří prožili klinickou smrt a který je zároveň tím největším zasvětitelským tajemstvím, protože jak se tak dozvídáme z těch různých náznaků od těch tajných společností, tak to největší tajemství, které oni se tam naučí a které nesmí prozradit, je tajemství toho, co se odehrává v momentě smrti. A všechno nasvědčuje tomu, že tedy život nekončí smrtí fyzického těla, ale že v nějaké formě pokračuje dál. Pracujete momentálně na nějaké nové knize? Ano, ale je zatím tajemstvím, věřím, že někde do konce roku, takže týká se to Hieronyma Bosche, toho mohu prozradit a samozřejmě, že pracuji. Já vám děkuji za rozhovor.